Hey, hold it right there, Taffer. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Jakub Smetana. Pixely s vámi, patroni. Retronation děkuje Železné kouli a Bohemia Interactive. Do koule choďte posilovat tělo, na stránkách bohemia.net hledejte práci. Jestli teda chcete pracovat v jednom z nejstarších herních studií v Česku, které stojí za tituly jako Arma, DayZ, Vigor a Islands, tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme v našem studiu Retro Nation, kde u dalšího artefaktu sedí generál Jan Olejník. Tak pozor! Já jsem si šetřil toho generála pro tebe. Generál Pavel Dobrovský. Otázka je, zda mohou být dva generálové v jednom studiu. Obvykle ne, ale když je s nimi ještě obrgenerál, tak ano, a tím obrgenerálem, který s námi je metafyzicky, protože není přítomen pod stolem třeba, bo je tam, není? Ne. Je Kuba Smetana. Kuba Smetana, člověk, na kterém stojí a padá celý projekt Retronation. Jakub Smetana, obrgenerál, který s námi byl snad celou dobu naší existence, ano, ty dva roky, ano, nebo ano, dva a půl roku, nebo jak dlouho existujeme, tak tenhle ten obrgenerál, přátelé, nás má strašně rád. A my máme strašně rádi jeho, ale přece jenom, když sloužíte dlouho a sloužíte dobře, tak přichází i čas zaslouženého důchodu, který se obergenerál Jakub Smetana rozhodl vlastně zahájit v lednu 2022. Takže tohle je předposlední hra, kterou na jeho přání hrajeme. Vy samozřejmě víte, že je to Company of Heroes. A co bude příští měsíc, to bude ta úplně jeho poslední hra. Já to tady na začátku říkám kvůli tomu, aby ty všichni ty nadějní čekatelé na pozici Kuby Smetany, tak aby se možná začali hlásit nebo se s ním domlouvat, jak to přesně udělají. Tak, protože od ledna i vy, někdo z vás bude mít příležitost stát se Kubou Smetanou. Na tebe se dívám, machoňo! Přesně. Nevím, já jsem, jenom že doufám, to v sobě mám tenhle hlas. Ale dobrý. Hele, já se jenom bojím toho, aby se Kubovi nestalo takový to, jak vždycky máš v amerických filmech, když policajt oznámí, že už jde do důchodu, tak se to vždycky posere. Tak tohle mu nepřejem. To je samozřejmě jedna věc. A potom je takový to, že do toho důchodu odejde. Načež, jako pokud jeho jednotka zjistí, že je naprosto jako zmatená bez něj. A musí ho zavolat. A povolaj ho. Za rok ho povolaj, znovu mu přijde a vyřeší to všechno. Přesně tak. Role, kterou v poslední době rád hraje Bruce Willis a jako vůbec mu to nejde. No. A nebo když se podíváme na ty lepší filmy, tak Sean Connery ve Skále, že jo? Jo, s tím museli pro něj šáhnout do vězení, ale... Jo. A Sean jako James Bond ve vězení, to nebylo řečeno, že je to James Bond, ale to James Bond. Tak, ale to jsme trošičku odbočili. Protože my se tady budeme bavit o tom, že hrajeme v artefaktu na Retronation Company of Heroes. Ano, machoně, to už je retro! Ne, teď mi to nešlo. Teď to už nebylo ono. Ten hlen tam nebyl, já už jsem ho jako vyhnal nahoru. Je to hra z roku 2006. Mm-hmm. A mnozí z vás si na našem facebookovém fóru a zřejmě i v duši posteskli, zděsili se, zařvali, takže jedno ucho nezůstalo slyšící. Tohle je už retro? Jak to je? Je to tak. Nemám rád dlouhé proslovy. To řekl dobře, Honzo. Je to retro, splňuje to naší podmínku 15 let a uvidíte sami, že ačkoliv ta hra je pořád velmi dobrá, tak už jsou tam přeci jenom některé takové drobné věci, které třeba už dneska v těch hrách tolik nevídáme. Aha. Každopádně je to retro a je to takový retro, který do dneška hodně lidí hraje, protože tahle hra nevyšla z módy od toho roku 2006 a je to hra od studia Relic. A to by se do toho retra dalo taky počítat, protože od založení roku 1997 tady tyhle ty kaňaděni z Reliku dokázali vnášet do strategického žánru nečekaný novoty a skvělou hratelnost. Nevěříte? Tak co třeba Homeworld? Impossible Creatures? Dawn of War? V té první jste dostali technologicky propracovanou vesmírnou strategii, v té druhé ultimátní tvorbu zvířecích mutantů a v té třetí skokovou evoluci real-timeových strategií. Tak a Company of Heroes, jejich čtvrtá strategická značka, tak nestala po vydání roku 2006 stranou, protože poprvé v historii vlastně ty autoři nepracovali s nějakou fantasy tématikou,
show nebo sci-fi, ale ponořili se do těch reálných konfliktů, do těch skutečných událostí a na tu druhou světovou válku napasovali svý pojetí real-time strategie a nutně vylepšili herní pravidla. Protože tohle to nebyla nějaká taková ta RTSka, která by v podstatě byla jenom lehce nějakou přeleštěnou strategií z 90. let. Takže co se dělalo furt jako Klony té Duny, případně Command & Conquer. Tak, ale tohleto opravdu nebylo o tom, že by si půl hodiny stavěl budovy a vyráběl jednotky a pak to takhle všechno označil a poslal na nepřítele. Tady se jelo na 4F. To znamená Find, Fix, Flank a Finish. Jak bychom to přeložili? Hele, přeložili bychom to asi jako najdi nepřítele, drž ho pod palbou nebo zamkni ho palbou na pozici, obejdi ho z boku a dodělej ho. Jo, dobře. Tak. Mise byly proto složené z řady krátkých a velmi intenzivních přestřelek během zabírání strategických bodů. A nejen to, ke slovu se dostal z brusu nový Engine Essence a fyzikální model Havok, se kterým to všechno skvěle bouchalo a lítalo vzduchem. A o to teda jako šlo. No, bylo to prostě masakr, že jo? Jak válečnej, tak i prodejní, ale v tom dobrým, slova smyslu, protože si tu hru koupilo přes 4 miliony lidí. A to studio Relic se dostalo na přední pozice mezi strategickými výrobci, producenty. A samozřejmě vyšly datadisky, ale i plnokrevní pokračování. Třetí díl se chystá na příští rok, takže je to slibně rozjetá série. No, to je prostě děcka. Tomu se říká úspěch. Tak. Sukces. Tak. Že to celý mohlo dopadnout dost jinak, to se dozvíte v následující hodině, ve které vývoj téhle řezničiny pořádně zmapujeme. Podíváme se na umění války. Zjistíme, že vojna není kojina. A že těžko na cvičišti, lehko na bojišti. A že mladý voják, hotový kouzelník. A mléko není voda. Rozhodně. A strdí není med. Hele, jdeme radši do hry. Prosím tě, pustíme si samozřejmě ten začátek, což je pláž Omaha, den D, začátek druhé světové války v Evropě, velký spojenecký útok. A musíme se kvůli tomu, že je to takový jako trošku tradiční, na to, aby jsme se naladili na správnou vlnu. Jak vidíte, hrajeme v češtině, je to verze ze Steamu, která vlastně spojuje i ty datadisky, Opposing Fronts a potom ještě to Hearts of Valor, nebo Stories of Valor, nebo jak se to jmenuje, Tales of Valor. A tady tohle to možná bude přeskočit a dostaneme se přímo k pláži Omaha 7 hodin ráno. Já nevím, jestli je tady hodně z vás, kdo tuhle hru nehráli. Každopádně úvodní situace na Omaha Beach není až tak vypovídající o kvalitách celé hry, protože dostáváme k RTSC, která v zásadě jí nejde o nic jiného, než být dobrou RTSkou ve smyslu stavíme základnu, posíláme vojáky někam a taktizujeme. Tady tato pláž Omaha, den D, tak vylodění v Normandii, tak je víceméně jenom tak ukazuje, že to šlo i trošku jinak. Byl to takový ten velký wow efekt, jako podívejte, dáme vám hromadu vojáků a pustíme vás s nima na pláž a bude to fakt akční, nebude to ta RTSka, kde nejdřív budujete, dlouho se nic neděje a pak útočíte, ale rovnou jdete do akce a já si myslím, že to tady teda jako zvládli úplně, úplně skvěle. Jinak, budeme tady chvíli teď něco jako vyvádět. Tady jsou ty Němci zakopaný. A jinak později ta hra nabízí už tu komplexnější hratelnost, kterou jsme měli od Reliku rádi už od dob Dawn of War, i když samozřejmě propracovanější, a to je zabírání bodů na taktické strategické mapě, rozšiřování vlastního území a tím pádem získávání více surovin. Určitě pro ty z vás, kdo tuhle hru neznají, tak je důležitá otázka, jak se získávaly suroviny. Vynikající otázka, Honzo, já na to rád odpovím, protože tady se nechodilo do lesa na dřevo, nechodilo se do dolů na uhlí a na zlato a tak podobně, ale vlastně v závislosti na počtu obsazených bodů se tady generoval jakoby síla mužstva, palivo a munice, což byly, a ty se neustále obnovovaly vlastně na minutový bázi. Tady to vidíme dole, nevím, jestli tam nemáme naše okno. Naše okno je nahoře. Tak to je dobrý. Dole je vše v pořádku. Takže tady se generují vlastně ty suroviny, které v tuhle tu chvíli zase až tolik nepotřebujeme. Ale
ty potom pomáhají v té, jakoby řekněme, ostřejší a upřímnější a opravdovější strategii, než je tady tohleto v tom, aby jste nějakým způsobem měli suroviny na výrobu jednotek a tak dále. Tak, to je vlastně tahle asi jako v základu všechno. Já si nejsem úplně jistý, já jsem tohle vlastně ani moc nechtěl dělat, aby jsem tady na začátku hrál tu omahu. A to prostě z toho důvodu, který jsem před chvílí řekl, to sice, že to nevypovídá o kvalitách celé té hry. Ano. Protože pak se tady dostaneme časem do těch zákopů a budeme tady odpalovat ještě ty bunkry a celkově je to takový nemastný, neslaný. Možná si můžeme podívat na nějakou další pozdější misi. Tohle to jste aspoň viděli, teda to veliký. Ten veliký útok. Proč to tam je? K tomu se samozřejmě dostaneme, ono to má svůj dobrý důvod. Krom toho samozřejmě, že ta bitva je taková velmi populární a má ten správný dramatický efekt, že jo, je to ten dobrý úvod do té hry, kdy máš jenom pár těch jednotek a ty větší operace se ti potom rozkryjou až v průběhu hraní, až se na to trošku. Dobře, že jsi na to svedl takhle řeč, protože kromě vylodění v Normandii je tady mnohem víc kampaní, který můžeš procházet postupně a plnit ty mise. A ještě teda se vrátíme jednou znova k tomu, k té Normandii a Omaha Beach a řekneme si. A tady jako mám vlastně jeden tank. Mám prostě, to je World of Tanks, tady tohleto. A řekneme si, že... Čekaj, já tady jenom... Tady to je začátek mise, takže musíme získat nějaký území od nácku! A už tady vidíte tu nádhernou... Dobrý nácek. Už tady vidíte tu nádhernou možnost destrukce prostředí, kterou tam předvedly ty tanky. Tak a jdeme tady obsadit velitelství, který se stane naší předsunutou základnou. Ale vrátíme se ještě zpátky na pláž Omaha, D&D, vylodění v Normandii, protože to je scéna, kterou velmi dobře znají fanoušci historických válečných filmů. Třeba Zachraňte Wayna Ryana. A je to právě režisér Zachraňte Wayna Ryana, Steven Spielberg, který stál na začátku téhle té hry. Ne osobně, ale... Ale tak jako visel ve vzduchu. Proč, Honzo? No, protože na přelomu tisíciletí se vlastně díky Zachraňte Wayna Ryana postaral o renesanci druhé světové války. Opět se ta druhá světová dostala do toho mainstreamu, že jo. Bavíme se o době, kdy vzniknul třeba Medal of Honor, že jo, nebo právě o několik let později Company of Heroes, Call of Duty a tak dál. Takže filmoví diváci ty vrnili blahem, když se zachraňoval Wayne Ryan a Spielberg jim ještě potom přihodil televizní seriál Bratrstvo neohrožených, neboli Band of Brothers. A dokonce se postaral v podstatě o založení série Call of Duty. O tom jsme, myslím, mluvili v jednom z artefaktů, které jsme tu dělali. Tak. A ta inspirovala potom řadu dalších vývojářských týmů. Zkrátka ta druhá světová byla díky Spielbergovi v popkultuře v podstatě všude. No tak. A lidé v reliku milovali Bratrstvo neohrožených a cítili, že mají šanci tohleto téma rychle obsadit ve strategickém žánru a měli dost velkou výhodu, protože v téhle oblasti nebyli žádní zelenáči. A tým byl složený z veteránů hry Impossible Creatures a dost jich dokonce pamatovalo vývoj Homeworld. No a řada z nich prošla i skrz Dawn of War, tak ježišmarja, strategiemi prostě dýchali. Jezus Krist. Tak a... Já bych tady jenom řekl, že to ještě pořád bylo relativně malý studio. Nebylo sice na úrovni nějakého nezávislého celku, ale bylo to spíš to menší studio, který tehdy právě akvírovalo THQ. A ono se pro THQ stalo jednou z velmi zásadních a velmi důležitých studií, který potom dláždili cestu k jeho úspěchu a z roku 2013, když THQ zkrachovalo, možná si na to pamatujete do dneška, protože to není až tak dávno, tak studio Relic bylo vydraženo v aukci a přešlo pod Segu. Takže dneska, když hrajete Company of Heroes, tak sice to vydávalo tehdy THQ, nicméně ve skutečnosti už tam je logo Segy. Je to vlastně zmodifikovaná verze. A
No, no. Tak. A protože jsme říkali, že tady byli lidi, kteří pracovali na Impossible Creatures i na tom nejstarším Homeworldu, který je vlastně přinesl na mapu světa, tak proto vznikla první verze Company of Heroes někdy kolem roku 2003-2004, kdy se odevzdával Dawn of War a šel k vydání, tak vznikla v Impossible Creatures právě. Prototypovalo se skutečně v Impossible Creatures. Koukám, že tady na mě někdo střílí. Je, už tady máme tanky nepřátelský. Velkou část tady strategie, a je to velmi příjemný, tak zabíralo obsazování vlastně cizích technologií, kradení cizích technologií. Oni se totiž rozhodli v Reliku, že když budou dělat válku, tak ta válka musí mít všechno se vším. To znamená, musí tam být nejrůznější samozřejmě zbraně, které mají nejrůznější jako statistiky, ale zároveň bude možné je brát i nepřátelům a používat je proti nepřátelům. A byla to validní strategie, kdy si mohl chodit a krást si cizí zbraně a tím si vlastně jako si nemusel vyrábět, že jo? Nemusel si je nějak složitě vynalézat. Tak, boomhole, hlavní zbraň zničena, další úplně jako fenomenální. Já jsem tu hru asi 10 let nehrál, tady jsem si opět vzpomněl na to, jak je fenomenální, že můžeš zničit části nepřátelských tanků. Když střílíš ze zádu, je to samozřejmě nejvíc efektivní. Můžeš zničit pozici střelce, pozici hlavní zbraně a tak dále. Jo, jo. To opravdu je to neskutečně vymáhat. Tam bylo výborný, pokud se ti prostě podařilo zasáhnout kanón nepřátelského tanku, no, tu hlaveň a prostě okamžitě ji zničit a potom si tam mohl s těma tankama jako pohrávat. Je, mi se sel, já se tady kecám, to je ono, já tady kecám a... Netaktizuješ. Netaktizuju, takže si dáme restartík. Nevadí. Dáme si restart, protože my chceme především mluvit o tom vývoji, ne o tom, jak se to hraje, to si ostatně můžete zjistit sami, anebo jak jsme v tom dobrý, moc ne, ale chceme mluvit o tom, jak to vzniklo. To znamená prototypování v Impossible Creatures. Proč se prototypovalo v Impossible Creatures? No, bylo to v podstatě z toho důvodu, že tam už měli hotovou prostě tu technologii a bohužel se teda potom ukázalo, že vlastně ten engine nedokáže utáhnout to váleční běsnění tak, jak oni si ho vysnili jakoby pro tu novou generaci, protože vývojáři chtěli co nejvíc zničitelných kulis. To tady je ostatně krásně vidět. My se k tomu ještě dostaneme, k té destrukci, no, protože ta je velkou součástí té hry. A v podstatě tehdy, když se bavíme někdy prostě o tom přelomu tisíciletí nebo těch pár let potom, tak bylo poměrně běžný, že ty strategie měly pevně daný mapy, byly statický, byly to statický kulisy, maximálně jste mohli třeba zničit nějaký strony, ale to bylo víceméně všechno, 6 výjimkám. A vývojáři Company of Heroes ale to chtěli vzít opravdu od podlahy a mít tam parádní destrukci. Takže v podstatě to znamenalo, že musí vytvořit nový engine, protože ten z Impossible Creatures na to už neměl. Takže programátorský tým pracoval na novém engineu, do kterého cpali pod tlakem všechny tehdejší trendy. To znamená třeba normální mapování, dynamický světla, pokročilý animace nebo třeba fyziku. To znamená fyzikální vlastnosti předmětů, no a samozřejmě, jak už jsme říkali, to zničitelný prostředí. A tohle to všechno bylo dost zapotřebí, mít tam podporu pro všechny tyhle ty technologie, protože ten seznam těch požadavků na kvality té hry tak se neustále rozšiřoval. A v podstatě by se dal shrnout větou: chceme to co nejdetailnější a co nejsvěžnější, což se jako vždycky kombinuje dost blbě, jako buď to bude hezký, nebo to bude mít hodně frameů za sekundu, že jo, najít tam mezi tím nějaký ideální poměr je dost komplikovaný. Vývojáři teda pracovali na novém engineu, který pojmenovali Essence. Mm-hmm. A po necelém roce vývoje byl hotovej a zjistilo se, že je tak odlišnej, že se do něj nedá dát nic z těch prototypů, který oni si udělali na engineu Impossible Creatures. Nemohli tam z toho nic přenést. Což znamenalo, že se všechno do tohohle engineu začalo úplně od začátku ládovat znova. To nepochybně prodloužilo samotný vývoj a mnoha z nich to neudělalo velkou radost, ale bylo to dobrý zároveň, protože oni
během toho asi kamaráde přijel na špatnou party. Vypadá to, že jsi přinesl tank do... No, mezi tanky. Blbý, no. Tak jo. A což samozřejmě prodloužilo vývoj a přidělalo to vrásky mnoha vývojářům. Nicméně musíte to vnímat i tak, že to bylo k něčemu dobrý, protože oni tím pádem mohli při tom překlápění té původní, řekněme, hratelnosti, kterou si vymysleli pro prototyp v Impossible Creatures. A já bych tady jenom chtěl říct, že by jsem opravdu chtěl vidět tuhle tu hru udělanou v Impossible Creatures. A jako kombinovat ty vojáky, jo? Kombinovat, no proti, přesně, no, proti těm náckům, a ty by tam dělali ty nejrůznější místo hlavy démonické dělo. Vynálezy a přesně tak. A ono to, že to překlápili z toho Impossible Creatures do Engine Essence, tak bylo vlastně k něčemu dobrý, protože tím, jak to přepisovali a znovu to předělávali, tak optimalizovali herní pravidla. Uvědomovali si, že některé věci nejsou tak úplně zapotřebí a že je nepotřebujou. Třeba konkrétně pozice. Předpokládám, že mezi váma bude poměrně hodně hráčů RTSX 90, který si pamatujou, že mít jakoby ty pozice v rámci jednotky, tak si mohl nasvaknout, že jo, 4 nejrůznější typy pozic a podle toho se ta jednotka potom chovala. Mm-hmm. Tady ne, tady, já jsem to schválně teď zapauzoval, tady každý z těch vojáků, můžeme to tady vidět, tak se vlastně jeho pozice určovala pomocí jeho vlastní umělé inteligence vzhledem k prostředí, v jakému se pohyboval a vzhledem k situaci, v jaký byl. Když byl pod palbou, tak šel automaticky do kleku, mm-hmm, a ty ses nemusel starat o to, že by si celý jednotce říkal, klik, tak hoši, zaklekněte, tady klik. Se bude něco dít. Když byl za překážkou, tak se vlastně automaticky za tou překážkou schoval a ta překážka, a to je hrozně důležitý, tak hrála roli. Tady to můžeme ostatně taky vidět. Tady nějaký jako zelený puntíky. Tenhle ten hoch, který je schovaný za tou překážkou, tak skutečně je chráněn zepředu. Mm-hmm. Zatímco v typický RTS 90. By to bylo, stál. Ano, by tam stál a jeho krytí by bylo řešení pomocí statistiky. To znamená, v jeho okolí je nějaká překážka, tím pádem je 50% šance, že ho netrefí. Tak tady to bylo počítané, aby byl krytý skutečně jenom z té strany, ze který byla ta překážka. Takže tím pádem se mohly dělat ty fantastické taktické manévry, při kterých si mohl obcházet nepřátele, který si zamknul palbou na místo. Jasně. Jo, a to bylo jakoby ono. To bylo to, o čem jsme mluvili, to F, strategie 4F, což nemá nic společného s Frantou Fukou, ale je to... Díky bohu. Je to o tom, že najít nepřítele, zaměřit ho, zamknout ho palbou, obejít ho a zničit ho. A já se tady zase vrátím do nějakého přehlednějšího toho výhledu. No. Jinak já mám takový dojem, nejsem si teďka úplně jistý, jestli to bylo ve dvojce, anebo jestli to bylo v Man of War, ale tam dokonce se už potom zobrazovalo, když si najel kurzorem na nějakou překážku, tak se ti vyloženě zobrazily siluety vojáků tak, jak se tam za tou překážkou rozestaví a mohl si je tak ještě jako hezky šoupat, aby se opravdu jako napozicovali tam, kam měli. No a takže vlastně tím jsme pokryli ty pozice a třeba další pravidlo, které se objevilo během překlápění z engineu do engineu, tak jo a vlastně to si taky říkal, to směrový krytí, to znamená, není to jenom o té statistice, ale je to vlastně o tom, kde konkrétně se ty vojáci nacházejí, takže to jsme vlastně zmínili už všechno důležitý. A co se týče dalších změn, napadá mě ještě to, že se změnilo se rozdělení mapy, protože původní verze počítala s tím, že rozsah toho domácího teritoria bude dynamicky odvozován od počtu zabraných bodů. Podle toho, kolik bude zabraných bodů, tak bude vypadat ta velikost nebo ten rozsah toho domácího teritoria. Jenomže to bylo tak strašně dynamický, že se v tom nikdo moc nevyznal, takže v tom Essence Engineu nakonec naprogramovali fixní regiony, tak jak je můžete vidět na té minimapě vlevo dole. Já jsem se tady chvíli nesoustředil a zdá se, že mě tady jako zprovodili ze světa poměrně hodně mého vozového parku. Tak. Což mě, protože jak tady jako se soustředí, nevadí. No a my tady už kvákáme půl hodiny. Takže fakt jo? Jo, strašně dlouho. To jako pojďme se podívat na nějaký dotazy, Honzo, protože tam musí být pojďme od našich věrných soldátů. Určitě jsou.
Michal nám píše, nepřipadá vám Normandie ve hrách příliš často zobrazovaná? Je nějaké téma z druhé světové, které vám v sérii či hrách obecně nějak chybí? No, ono tady, my se k tomu dostaneme, ono původně na začátku neměla být Normandie, mělo tam být něco trošku jiného, ale nakonec se prostě stalo to, co se stalo, a vysvětlíme si proč. Tak a nějaký konflikt z druhý světový, který by si třeba rád viděl zpracovaný? Mně přijde, že jako všechny důležitý už někde se nějakým způsobem objevily. Já si taky myslím. O nějakou, já nevím, operaci Market Garden, nebo co já vím, dobývání Stalingradu a podobně, tak všechny možný Call of Duty a Medal of Honor, je to docela úspěšně pokryli. A jenom mi to připomíná moji oblíbenou sérii knížek Křičící orel v Normandii, což jsou vzpomínky psané jedním z vojáků, konkrétně právě jedním, myslím, že z parašutistů. A ty knížky mají naprosto tragický český překlad, protože například Fire in the Hole je tam skutečně přeloženo jako oheň do tvé díry. Au, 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 to je nechutné. Ale jinak jsou to velmi čtivě psaný, napínavý knížky o tom, jak to vypadalo, když paragáni čistili v Normandii vlastně odzadu a postupovali k té pláži, zatímco tam zuřila ta bitva. Tak další dotaz. Také máte ten pocit, že na RTS to i za ta léta dnes stále vypadá hrozně dobře? Je to skvělý. Jo. Já když jsem teďka viděl vlastně to vylodění v té Normandii, a já jsem úplně zapomněl, že ta kamera jde až úplně dolů mezi ty vojáky a vytváří to až takový jako filmový feeling. A docela jsem zíral na to, co ta technologie pořád ještě umí. Jo. 15 let, ale důkaz toho, že tehdy to vypadalo fakt jako nepochopitelně dobře. To, kdo na to měl tehdy hardware, tak muselo se u něj scházet celý panelák se tam chodil koukat. A my to tady hrajeme na retro počítači. Tak. Casey Ryback se nás ptá, jestli je tam ten Medal of Honor feeling. Já z toho mám spíš feeling těch Band of Brothers. To je Bratrstvo neohrožených, se jmenuje v českém překladu. Mně přijde, že je to teda výborný překlad. A ano, ten je tam, jakoby to je tam mnohem citelnější nebo patrnější. Že to je o těch jednotkách. Ten Medal of Honor mi přijde, že je víc o tom hráči a o té jedné postavě, která se jako probíjí skrz ty nepřátelské linie, zatímco Company of Heroes to je příběh té jednotky. A ono opravdu, jako ten příběh těch jednotek je tam mnohem hlubší, za chvilku se k tomu dostaneme. Není to jenom povrchní strategie s vojáčkama a baráčkama, ale je tam toho mnohem, mnohem víc. Ano. Filip píše, že Štefan ze Spielberga, Steven Spielberg, tak stál za Medal of Honor, včetně produkce a vývoje hry. Bavili jsme se o tom v našem artefaktu, když jsme hráli Medal of Honor. Je to hrozně zajímavá historie, pokud jste to ještě neviděli, určitě se na to podívejte. Michal se ptá, jak hra obstála v konkurenci například Codename Panzers. Ono tam toho bylo víc, že? Ono tak. Tam bylo ještě nějaký ten Man of Valor nebo Valor, nebo jak jo, jo, to, jako by těch druhoválečných strategií bylo víc, ale myslím si, že kvůli multiplayeru tahle ta hra prostě zvítězila na jedničku. Já si dokonce myslím, že kdyby tehdy nedošlo ke krachu THQ, a se přišli taky, kam, kde byste být neměli. Kdyby nedošlo ke krachu THQ, tak z tohohle toho by mohla být něco ne úplně jako Dota, ale něco, co by mohlo Dotě hodně šlapat na paty. Jasně, určitě jo, protože tahle ta hra ideálním způsobem kombinuje přístupnost, zároveň má dostatečně hluboký herní mechanismy, aby vás to po x hodinách hraní neodradilo. Jakmile se v té hře stanete opravdu dobrýma, tak tam začnete nacházet další a další ty vrstvy té taktiky. Takže tahle ta hra je taková cibule z druhé světové války. Taková druhoválečná cibule. Pojďme dál na ty dotazy. Ach jo. No co pa? Ne, nic. Jsou mapové podklady věrné skutečné předloze nebo se upravovaly pro lepší hratelnost? Nemyslím si, že by to bylo jedna ku jedný, co se týče v porovnání s realitou. Určitě tam jsou nějaké úpravy pro to, aby ta hra byla zábavnější, ale celkově jakoby ten hra z těch bojišť si myslím, že docela věrně odpovídá
tím skutečným. Je to takový autentický, bych řekl. Já se za chvíli přepnu někam jinam trochu, do jiný mise, která mi přijde jako pro mě, když se řekne Company of Heroes, tak není to definovaný multiplayerem ani tady tímhle tím vlastně tradičnějším stavěním základny a pohybem po mapě a ničením nepřátel, ale je to definovaný tím městským soubojem, protože si myslím, že tohle opravdu to udělala jako ta hra úplně tak fenomenálně a dostaneme se k tomu. To je ten krycí systém, který tam funguje úplně skvěle. Dál tady máme lze tu upravovat jednotky jako třeba v Dawn of War, plamenomety pro pěšáky, jo, silnější děla pro tanky a podobně. Typicky jo, tady máme inženýry a můžu tak jim dát plamenomety, upgradeovat je, takže budou mít plamenomety, takže to jde. Dál tady bylo jestli sledují mise Company of Heroes stažení nějaké konkrétní jednotky divize, nebo jsou mise smyšlené až asi na omahu. Je to inspirovaný? Ano, jako takhle. Ta kampaň je realistická ve smyslu, že to kopíruje váleční události. Tyhle, tady je zase tam. A nejsou tam třeba reální jména? Jo? To ne. Chtěl jsi k tomu ještě něco dodat? Dobře, další dotaz. Jak je na tom hra s realismem? Vypadá to, že tam lze očekávatelně zlikvidovat například nepřátelský tank jen pomocí kulometu. Ne. Nejde. Nebo asi teda bys ho upižlal nakonec, ale to bylo jedno, co si výváři řekli hned na začátku, že přesně nechtějí, aby to byl tenhle typ hry. A to znamená, aby jeden vojáček, který je dobře krytej, nějaký výhodný pozici se samopalem, tak aby upižlal tank a musel si na něj jít třeba tady konkrétně s těma protitankovejma dělama, který jsem ukradl, nebo s nějakými jinými, že jo, silnými zbraněmi, ale nešlo to prostě, a to jim přesně vadilo, tohle konkrétně říkali, že takhle nechtějí, aby ta jejich hra působila. Záludný dotaz o to Luboše. Kdybyste si museli vybrat, kterou postavou nebo jednotkou války byste byli nejraději? Já bych chtěl být BJ Blazkowicz. To si řekl hezky. A ty taky. Ano. Tak. Do Company of Heroes bylo modery uděláno spoustu modů, které té hře prodloužily život. Hráli jsme nějaké? Já určitě jo, ale za boha si teďka nevzpomenu, co to bylo za modifikace. Možná se zkusím ještě podívat na Google a zkusím si vzpomenout. Přece jenom 15 let je 15 let a taky už si nepamatuju všechno, ale vím, že jsem do toho nějaký modifikace nahrával. Dotazy tam ještě nějaký další skáčou, vrátím se k ním za chvilku, zase bychom se mohli na chvilku pustit do historie vývoje. A já načítej, já bych načet a načetu. A my jsme se bavili o tom, jakým způsobem vývojáři uvažovali o tom, jestli tam budou ty sektory na té mapě dynamický nebo statický, nakonec se rozhodli pro ty statický, ale zachovali minimálně dynamiku bojiště v tom ohledu, že tam udělali systémy, pomocí kterých se dají budovat bariéry, dají se ničit domy a vlastně na to všechno, na ty změny na tom bojišti musí reagovat umělá inteligence. Myslím, že už v tomhle díle šlo stavět protitankový zátarasy, že jo? Tak ano, šlo. Tak, takže se dali vytvářet tyhle ty překážky, mimochodem tady na chatu všichni byli nadšený z toho, že vidí tank na čištění minových polí. No tak to je úplně skvělá věc. Jestli se vám to líbí, tak počkáme, až tady budou miny za chvíli a já ho spustím. No tak ježišmarja, to musíš. Ale zatím ho nechám tady, protože on trošku hlídá ten konvoj. Jasně. Tak, no a vlastně když si to tak vezmete, co všechno se na tom bojišti odehrává, jak to je všechno dynamický a tak, tak je to samozřejmě docela dost složitá věc. Všechno se dá zničit. A vývoj ten probíhal od nějakého roku 2004 a nějaký takový procedurální generování asetů, tak to bylo ještě v plenkách, že jo. Takže výtvarníci a programátoři dělali ručně všechny možný verze poškození objektů. Podívejte se na to. Takže třeba dům. Teda ne dům jako dům, ale dům jako dům. Podívejte se, jakože uvnitř jsou vidět i ty náckové, který to hlídají. Tady možná už žádnej není, ale
Jinak jako tam, když obsadíte dům, tak jste vidět i vevnitř. A teď si všimněte toho poškození. To je jako nějaký důvod, proč to ukazujeme tady a souvisí to s tím vývojem. Jo, ještě necháme ty tanky, aby do toho párkrát vystřelili. No, krásný, dobrý. To je, krásný to je. Proč se na to teď díváte? No, podívejte se na následující slide, který vyšel u vývojářských deníčků na GameSpotu. Tady na tom vidíte model poškození budovy. Tehdy, přestože jako bylo jasný, že to jde, tak to bylo přece jenom něco neobvyklého, aby to bylo tak detailní pro strategii, pro RTSkou strategii. Tak, co je na tom tak zajímavého? No, autoři vzali model domu a rozdělili ho na bloky přibližně 3x3 metry velké. Pro každý z nich pak napsali kód, který určoval 7 typů poškození, takže 7 možností, jak ten blok je možný poškodit, jak bude vypadat. Pak to dali do engineu. A pozor, typická budova se skládala ze 60 bloků. Jednoduchým násobením všech kombinací dojdete ke strašlivým číslům. A my vám to trošku ujednotušíme. Některé body budovy se skládaly z 230 a více bloků. To znamená, že celkový počet kombinací různě poškozených bloků na jednu budovu, nějakou větší, byl 1 miliarda 73 milionů 741 824. Já to jsem spočítal, no. No jasně. No, dva lidi na tomhle dělali 2 roky. Mm-hmm. Jo, jo, přesně tak. No. Hele, jdeme zpátky do... Jo, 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 já tady mám ještě něco jako na práci. Jo, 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 jasně. Mluvit jako na... Tak já tady ještě kouknu v rychlosti na dotazy, protože nám tady ještě něco naskákalo. David píše, 15 let stará hra, byl už pan kolega olejník na světě. Ne. No to si pište. Byl, já jsem to hrál s bráchou a hrozně nás to bavilo. Minulý rok samozřejmě. Tak. Zásadní otázka, jestli je pro nás lepší série Company of Heroes anebo Man of War a kdo povolanější by tady na tohle to mohlo odpovědět než já, že jo. Nekoukejte se prosím do kreditů. Hele, já na rovinu říkám, že za zábavnější hru ve stylu zapnu si to, odehraju si pár misí, vypnu to a výborný multiplayer v tomhle tom podle mě vítězí Company of Heroes. Co se týče Man of War, tak ta hra je maniakálně propracovaná, jako úplně do nesmyslných úrovní, kdy prostě každá jednotka má svůj vlastní inventář a každý jednotce se počítají náboje. Je to fantastický, jako co všechno ta hra zpracovává, ale když to potom člověk hraje, tak si připadá, jak kdybyste byli premiér, co se snaží mikromanežovat celou republiku, nebo něco takovýho. Jakože to... jako, dělá politiku jako biznis, jo? No, no, no. To, no prostě to by to dělal. Tak, takže obě ty hry mají svoje kvality, jsou trošičku jinak zaměřený, ale můj favorit je Company of Heroes, protože to je to spíš mainstream. No jo, ale pěkně komplexní mainstream teda, jako dá se to hrát jednoduše, ale ty určitě, vrstvy, které určitě. Jsou týci, jo, jo, bude, tak... to jo, ale jako nevyžaduje to po tobě, aby jsi si zapamatoval 650 klávesových zkratek. No jasně, no to ne. Man of War je proti tomu jako letecký simulátor v podstatě. lze vozidlem přejíždět pěchotu? Nejde, jako samozřejmě to bylo to první, co jsem začal dělat, že jsem tankama chtěl rozjet si nějaký teda jako nějaký vojáky a nejde to, no. Oni uskočí, ale je to logický, takže uskočí, no ve válce taky jako uskakujou. Tak, ano, samozřejmě. A Filip se ptá, jestli lze mise dohrát tak nějak po politické stránce. No, můžete, samozřejmě. Tady se můžete všimnout toho, jak Pavel Dobrovský rozsévá demokracii v nepřátelských řadách a právě demokraticky a diplomaticky zlikvidoval nepřátelskou základnu. S dovolením já bych vás zabil, nenamítali byste nic. Nenamítají nic, slyšíte něco? Neslyšíte. Tak. Jestli jsme hráli Combat Mission, já ne. A to je turn-based, tak tím bychom možná mohli odpovědět na to, jaký by to bylo, kdyby Company of Heroes byly krokovací dungeon. Tak by to byl Combat Mission. Tak. On se na to nikdo neptal, ale předjímáme. Já jsem zárodek toho dotazu zabil ještě v děloze. S Honzou ty váleční scény dělají strašné věci.
Jakým způsobem se řeší oprava strojů, budov a léčení jednotek, zní další dotaz. Mám tady na to magický tlačítko, zrovna na tanky konkrétně, že můžu magicky opravovat, když je to zapotřebí a mám na to zdroje. Případně jsou tady inženýři, kteří přiběhnou a kladivem a šroubovákem to opravějí. A v případě, že jsou to organické jednotky, tak ty tam mají polní nemocnici. Tak... Takže to není jako v reálním druhý světový válce, kdy když někdo padnul na zem, tak vzhřel healer, please. A přiběhnul healer a vyhealoval. Tak, dál tady bylo... Tady pozor, teď jako bum bum, tady najedeme na miny nejspíš. Ne, tady jsou miny, takže jo, miny. Takže jsem přivezl tu odminovávačku, aby jsme si užili pěkně odminovávání. Tyjo, Honza nám tady píše, že v Company of Heroes 2 multiplayeru má aktuálně 2200 hodin. Aho, to je drsný. A pořád ho to baví, těší se na trojku ze Středozemního moře, my taky. A pak, já nevím, jako... Mandolína kapitána Corelliho, ne? Asi. Středozemní moře. Já teda nevím, jestli, jako když pokládáte ty dotazy, tak jestli se jako i koukáte na to video, protože tady dotaz, jestli se ta hra dá dohrát non-lethal, tedy jako nenásilným způsobem. Přestaňme klást jako dotazy jako od Radka Friedricha, který zaujal všechny autory FPS her na tiskových konferencích tím, že se jich zeptal, jestli je možný to dohrát bez zabití jediného člověka. Kolik je tam zbraní? Ano, tak jako pojďme to nedělat teď a soustředit se spíš na to, o čem tato hra je. Ano, pojďme se podívat za designéry, protože za scénáristy, protože zatímco designéři spali ty věci do engineu, tak scénáristé sepisovali náplň jednotlivých misí a snažili se, aby to nebyly mise typu jdi a zabij, ale aby to byly příběhové mise, ve kterých se musíte rychle adaptovat na nečekané změny, stejně jako ve válce. A jenomže tady tým posedl duch šíleného spisovatele historických románů. Pytle. A každý voják totiž musel mít svoji detailní historii, která se ani nemusela ve hře ukázat, ale musela být napsaná v podkladových dokumentech. A co kdyby jenom vojáci, tyjo, ale budovy, vozidla, cesty, křižovatky, všechny tyhle ty elementy musely mít důkladný příběhový popis. Taková křižovatka s příběhem, nebo dům s příběhem. Ne, ale jako opravdu. Dokonce i oni šli do takového detailu, že když jste tady měli tank, tak každý škráb, a ten měl teda nějaký jakoby svoje modelové označení a číslo, tak každý škrábanec na tom tanku byl zevidovaný a byl tam nějaký příběh, jak k němu přišel ten tank. Jo. Jako šlo to strašně do hloubky, do té míry, že někteří ze scénáristů, kteří měli to štěstí, že jejich předci byli v druhé světové válce a přežili. Hele, tak budeme odminovávat, jo? Tak kdo chce vidět odminovávání, tak tady se užijte. Že byli v první, druhé světové válce a přežili, tak s nima dělali rozhovory a ty jejich... Super. A ty jejich vzpomínky dávali do té hry. Mm-hmm. No, se jima inspirovali pro hru. Přímo jeden ze scénaristů tak se o válce bavil se svým pradědečkem, který v ní reálně byl, a takže to prostě byla... důležitá inspirace pro ten příběh. A to je vlastně docela zajímavý, jak hluboko šli do historie a snažili se v podstatě to přenést do té hry autenticky, ale zároveň zábavně. Protože v podstatě, když zpracováváte takovýhle téma, tak nějak jako balancujete na tom úzkém ostří mezi realističností a zábavností, což dokládá třeba to, že poměrně dlouho byli paragáni tak zranitelní v téhletý hře, že když nepřestáli na volném prostranství, tak se zabili. Takže když prostě trefili na běž kostela a podobně. Tak... Nebo když přistáli na domě, to se taky jako stávalo. Jak tady ostatně uvidíme, teď načítám městskou úroveň, když přistáli na domě, tak je to automaticky zabilo. Jo? A oni si pak řekli ty vývaři, ale to je možná trošku moc tady tohleto. To bychom nemuseli dělat. Tady jsme pěkně prosím ve městě. A jestli já tady tuhletu, jak už jsem to řekl, jestli mám rád tuhletu hru za něco, tak je to právě, tak jsou to ty městské úrovně. Mně to přijde úplně fantastický. Tady mám jako obsazenou radnici, tady už mám vybudovanou základnu, postupuju na mapě směrem k severu a snažím se dosáhnout nějaký ty
nějaký jednotlivý dílčí cíle. Nicméně, proč to jako říkám, je, že tady tohle byla hra, která podporovala takový ten urban warfare. Jo. To se mi na tom strašně, strašně líbí. Tady mám minometčík. Já mám hrozně rád minometčík. No, je fakt, že ta kombinace toho 3D terénu a inteligentního jakoby plánování pohybu a toho krytí, tak opravdu dává plně rozvinout těm taktickým možnostem právě v té městské zástavě. No. Tady si můžeš hrát právě s tím, že jedna jednotka dává nějakou tu ne krycí palbu, ale tu a flank? No, jako jedna flankuje a druhá zaměstnává nepřítele, že jo? Jo, jo. Takže tady to využiješ nejvíc. To bylo úplně jako skvěle tady v tomhle tom. Tak a mimochodem, když jsme se bavili o tom, jak se autoři snažili najít nějaký balanc mezi realitou a tím, co je zábavný, tak samozřejmě věřím, že se tady na to za chvilku někdo zeptá v chatu, jak to bylo s náckama. No, bylo to tak, že vývojáři museli ustoupit, co se týče zobrazení nacistů, to znamená na místo hákových křížů a přesných uniform, tak udělali v podstatě napodobeniny a rozhodli se, že se nebudou dotýkat ani válečných zločinů a koncentračních táborů. A vysvětlovali to tím, že podobné věci se do té zábavné hry prostě nehodí. Byla v tom patrně určitá míra přiznaný sebecenzury, protože chtěli, aby se ta hra prodávala dobře ve všech regionech. No, rozhodně. Takže jako... Mě vlastně, když jsem četl ty rozhovory z té doby, kde se jich i na tohle to ptali, tak tam padla jedna taková hrozně zajímavá věta, ve které říkali, my si myslíme, že počítačové hry jako nejsou vhodný na to, aby řešili tyhle závažné témata. Což jako střih o 15 let později, že jo, s věcma jako This War of Mine a Liberation a Atentát, tak to asi je trošku jako jinak. Teď. Jasně, zase na druhou stranu This War of Mine a podobně, to jsou spíš takový, nechci říct úplně níž hry, ale tady oni se opravdu snažili udělat masovku, která se bude prodávat po milionech. Rozhodně, i v Německu, ano. I v Německu, takže museli přistoupit na určité kompromisy. Tak, tady je fantastický, že vlastně funguje výborně ten kryt v baráku. Když obsadíš barák, tak máš jako víceméně vysmáto. To bylo vždycky nejlepší, když jsi tam poslal někoho s bazukou a on potom z toho okna buď tam fouknul tu raketu, jasný, že? Buď bazukáři, nebo kulometčíci. Jo, jo. Ty jsou taky jako výborný. A já teď nevím, jestli tady mám nějaký kulometní družstvo, nemám. Tady čekám, až se mi dodělá ještě jedna rota able. A potom vlastně ten warfare ve městě je takový, že přeskakuješ mezi těma ruinama těch baráků, schováváš se do ně, takticky postupuješ, že jo, držíš toho nepřítele pod palbou. Je to skvělý. A nebo máš odstřelovače, který jsou taky teda jako zlatíčka. Tady koukám, že jsem měl jednu rotu schovanou, tak ji právě přesunují tak, aby mohla vidět nějak na nepřítele. Hele, tady do toho baráku, to je dobrý. A je to teda, a není to špatně, je to vlastně taková ta pomalá hra tohlento. Může to jako ve chvíli, kdy dojde k tomu střetu, tak je to velmi intenzivní, ale jinak teda jako ta fáze toho plánování, tak tam je to vlastně takticky pomalý správně. Hele, tady klukům pomůžeme, ne? No jo, oni už se tam dostali trošku jako do problémku. To se mi prostě poslalo špatně. Takže půjdeme skrze zeď? No jo. A tady jsem dal kulomečíky právě, jo, aby to pokrývali tady odsaď. Jo. Tady zabereme další bod, jo? Který nám bude generovat palivo. Rovnou v průběhu teda už je to hotovo. A kulomečíky přesunu tady do tohohle toho baráku, aby drželi vlastně ty pozice. Jakmile máš v baráku kulomečíka, tak jsi hrozně spokojený člověk. No jasně. Tak a my jsme vám slíbili, že se budeme bavit ještě o vylodění v Normandii. A ono totiž jde o to, že co se týče toho začátku té hry, tak ano, říkali jsme to a ukazovali jsme, že první mise se odehrává při vylodění v Normandii. Dává to celkem smysl z takového toho hlediska, že všechny takové ty slavné váleční filmy, váleční hry, tak prostě zobrazujou tady tenhle ten konflikt, a protože zkrátka
jednak to teda byla velmi dramatická akce a potom taky samozřejmě Wayne Ryan to dokázal velmi dobře prodat. Ale původně to v Company of Heroes mělo být jinak. Úvodní mise se měly odehrávat v Ardenách v prosinci 1944. Scenaristé ale zjistili, že jde o poměrně komplikovanou událost, no a tak z ní vycouvali a sáhli po tom prověřeném masakru dne D. Protože přece on má vynikající začátek, dramatický průběh a jasný konec. A je to prostě lehce pochopitelná událost, která má to drama. Je to ten ikonický příběh druhý světový. A je nutný říct, že Ardeny se potom do hry dostaly jako fanovská modifikace. Ano. A myslím, že ve dvojce byly přímo Ardeny teda od vývojářů jako jedna z misí. Jasně, jo, je to tak. A když už jsme u toho, tak pojďme na jeden easter egg, protože série misí ve městě Carentan je přímo inspirovaná třetí epizodou seriálu Bratrstva neohrožených. A my se tady můžeme podívat na ukázku. Kde pak to máme? No jo, tady to máme. Bratrstva neohrožených, panečku. Tak. Máme to i zesvuk, klidně to zesil, ať se lidi... Ale vlastně YouTube nám za to dá teda nějaký copyright claim, my to děláme s tím, že se to stane. Ale když se podíváš na atmosféru těch záběrů, tak ta je hrozně podobná atmosféře té hry. A hlavně kvůli tomu, teď nebudu mluvit chvíli, to jenom poslouchejte. Zvuky těch zbraní konkrétně. Možná stačí, vrátíme to do hry a poslouchejte teď zvuky zbraní. No, stačí. Proč? Protože mně přijde, asi nemůžu pomoct, že v té hře to zní líp. Mm-hmm. Že v té hře to prostě je, že v tom Bratrstvu neohrožených to zní tak jako syrově a asi realisticky, ale v té hře to zní víc autenticky. Jasně. Líbí se mi to prostě v té hře víc a k tomu je důvod. Protože zvuky do této hry nedělali přímo v Reliku. Oni se na to pozvali dva lidi, kteří pracovali pro švédský DICE. A teď možná jako někteří z vás udělali jo, DICE, to jsou ty hoši, kteří dělajte hry s tím nejlepším zvukovým prostorem ever. To je pravda, protože v DICE, že oni jsou ty Švédi strašní úchylové na to, aby to znělo dobře. Jo, jasně. A zní to prostě, hry od DICE zní skvěle. A protože ty lidi, ty zvukaře od Company of Heroes měli z DICE, tak to zní tak dobře. Takže to jsem jenom, jako to je fantastický. Prosím vás, my se k tomuhle tomu ještě vrátíme. Já jsem teď trošku jakoby přeskočil ještě jeden easter egg, ke kterému vám ale nebudeme vůbec nic říkat a jenom se na něj podívejte. Je to Danke Schreck. No. Tak. Ano. To je Danke Schreck. Tak můžeme dál. Máte krásné dva easter eggy a když už jsme se bavili o zvucích, tak pojďme jedním dechem dodat i hudbu, protože pro co největší filmový dojem si studio Relic zaplatil služby Jeremy Soula, který dodal těm animacím, které v té hře jsou a jsou taky hezky filmový, tak tomu dodal právě i tu filmovou dramatičnost a často i válečnou tíživost pomocí velmi, velmi povedené hudby. Je to tak a Jeremy Soule, ono to zní i ta v průběhu tady tohle toho hraní, ta jeho hudba, tak nebyl ten jediný, kdo k tomu přidával jakoby to ono, to pravé ořechové, protože za svůj díl atmosféry můžou i lidé, kteří se starali o dubbing jednotlivých vojáků. Bez přehání se dá říct, že tato hra je jednou z nejukecanějších strategií, která kdy spatřila světlo světa. Dohromady s datadisky totiž nabízí 68 000
hlášek, který můžou říct ty vojáci. A jestli jsem to pochopil dobře, protože když jsem nejdřív slyšel to číslo, tak mi jako zmrzl mozek. Jestli jsem to pochopil dobře, tak je tam umělá inteligence, která se stará o to, aby ty vojáci ve správný chvíli řvali správný kontextový věci a vzhledem k tomu, co se jim děje. Takže vy skutečně podle toho jejich křiku, jako a šel jsem kulomet, nebo něco takového, můžete poznat, co se děje na bojišti mimo obraz. Tak. A to je teda jako, to je vidět, že oni do toho šli jako s tím, že tohle bude nejlepší RTS, nebo next gen RTS. Bylo to opravdu zamýšlené tak, aby vojáci měli ke všem animacím stavům a dalším prvkům té umělé inteligence, aby k tomu měli přiřazené vždy nějaké hlášky, které byly navíc ještě variabilní, aby po každý zněly trošku nějak jinak, aby se to neopakovalo. Takže všechno tohle dohromady, ty nádherné zvuky, dramatická hudba, neustálý řvaní těch vojáků na bojišti, tak to opravdu vytváří nádhernou, pohlcující atmosféru. Ups. Kdo? Který z vás... Tady, ježiši, jo, oni tady mají protitankový doháje. Aj. Ano, už se dostávám vždy k základně, no, tak tady to mají prostě dobře chráněný. No a my se tímhle tím vlastně dostáváme k závěru vyprávění o vývoji, protože se dostáváme k datu 12. září 2006, kdy hra vychází, dokonce jako první titul pro Games for Windows. Pamatujete si na to? Bylo Microsoftem vlastněný certifikát v podstatě, plus na to navázané služby, které dokládaly, že se hra například nainstaluje s pomocí co nejméně kliknutí, anebo že bude kompatibilní s gamepadem Xbox 360, bude mít rodičovský zámek v systému a tak dále. Když Games for Windows skončilo, zavřelo svoje brány a upadlo v zapomnění, tak si řada z nás tak nějak oddychla, že nově vycházející hry už tenhle ten balast obsahovat nebudou. No, teda. Já mám pocit, že to byl takový jakoby pokus od Microsoftu nějakým způsobem se stát dominantní silou v oblasti PC hraní. Tak. Jeden z mnoha pokusů, který ale nakonec skončil, myslím, že shodou okolností taky toho roku 2013. Oni zavřeli nějakou divizi a s tím skončilo i Games for Windows. Tak. A navzdory Games for Windows, tak kritika je nadšená, hráči taky. Líbí se jim zpracování, atmosféra a takový moderní pojetí real-time strategie. A co čeští recenzenti? Pojďme se na to podívat. Pojďme se podívat, co o tom psal Anastasov Eisler. A tak ti to zrovna nebyli teda. To ne, no. To ne, to už dávno ne. A pojďme se podívat do levelu 145, kde recenzi psal Tomáš Krajča. A píše, že Company of Heroes je určitě nejlepší WW2 RTS. Komu se téma druhé světové ještě neokoukalo, může s klidným svědomím k hodnocení přičíst ještě jedničku. Jenže úplně lehkomyslný jásot není na místě. Už za půl roku může přijít v podstatě stejná a ještě o něco přitažlivější hra. Objeví se ale podobně pokročilý klon Joint Task Force nebo Defconu? Touto otázkou končí recenze, následuje verdikt, ve kterém se píše velmi dobře vymyšlená, dynamická a svižná válečná RTS. Podobnost se Z a hlavně Dawn of War není náhodná. Navíc je audiovizuálně atraktivní a nabízí epickou, náročnou a variabilní kampaň. Level index 8 bodů z 10, pokud máte rádi druhou světovou, tak si tam přečtěte tu jedničku, máte z toho krásnou devítku. Mimochodem minimální hardware nároky CPU 2 GHz, 512 MB paměti a 64 MB grafická karta. Lepší byla ale třeba 256 MB. Tak a skóre 152, Viktor Bocan. Budu hádat, ta recenze byla suchá jako rohlík? Ne, je to horší. Je to horší? On se na začátku pokusil o dva vtipy. O dva. V prvním slouci a ve třetím. Na první stránce. Tak pojďme na to. Ale hru si velmi užil. Tak jo. Byli jsme tam. Totiž už mockrát jsme si hráli na to, že tam jsme. A jenom párkrát tam opravdu vlezli. Medal of Honor, Call of Duty, pár dalších. Prostě v některých hrách ty kulky fakt bzučely okolo nás repelent, nerepelent. Ale většinou to bylo jenom jako... Krom toho ještě na úvod musíme říct, že odteď už válečné strategie nebudeme hrát stejně jako dřív.
a že nám odteď budou asi připadat chudé. Jo, člověče, můžu prostě zajet, můžu zajet. Krok nezastavíš. Můžu zajet. Já myslel, že to šlo až ve dvojce. Asi to není moc validní teda, nebo jako umožňuje to, ale asi. Taking damage. Tak a hodnocení a mezi plusy, zcela neuvěřitelná atmosféra, audio, video a vůbec smyslový zážitek. Mínusy, maličko zmatený multiplayer, poměrně jednotvárné mechanismy. Verdikt, sice jsme to řekli už 10krát, ale pořád je to pravda, tak proč to nezopakovat? Company of Heroes není normální hra, je to zážitek. Hrát to nemusíte, ale zkusit rozhodně ano. 90%. Toliko recenze v českém tisku. A já se jdu ještě podívat na poslední dotazy, než si to tady všechno tak nějak mile uzavřeme. A tyjo, tady toho je. Jestli se objevují v této hře také nějací civilisté? Ne. A jak je to se vzdušnou podporou? Vzdušná podpora tam je, jako je jedna z bonusových akcí tak. Tady. Případně, když si vybereš jakoby svůj nějaký strom specializací, tak ano. Tak tam můžeš dát nálet, který jako umí pomoct, teda, ne, že ne? Tak, jestli se to odhrává v jiném prostředí, jestli je tam třeba poušť a podobně, to se myslím objevilo až ve dvojce. Některých jo, jako ty další kampaně, které tam jsou, ale já mám teda s tím datadiskem, s tím Opposing Fronts, kde se objevila britská armáda. Jo. A to je úplně skvělá, teda, protože tam musí běhat ty plukovníci kolem těch vojáků. Jasný. Je tady hrozná hromada dotazů na Blitzkrieg, Sudden Strike a tyhle ty strategie, jestli jsme to hráli, co na to říkáme. Já se přiznám, že ne, já strategický člověk moc nejsem. Jo, já jsem asi z toho hrál všechno, ale nevím moc, jako, jak mám odpovědět, protože mě to vlastně se na to moc nepamatuju. Jasný. To byly takové ty doby, kdy těch strategií fakt vycházelo hodně. Člověk každou z nich zkusil na 2 hodiny, že jo, a pak jako šel dál, no. Jestli je něco, co nás na Company of Heroes štvalo? Pervon píše, že za něj to byl Pathfinding, že ve dvojce bylo daleko lepší. A to je právě jedna z těch věcí, na které jsem narážel, když jsem říkal, že ty moderní real-time strategie už jsou taky trošičku někde jinde. A bylo to právě to, co jsem měl na mysli, tak to bylo ten Pathfinding a to, jak zodpovědně se a samostatně chovají ty jednotky. Protože mi přijde, že v těch nových hrách je na ně daleko větší spoleh, že udělají tu správnou věc. Tady jsem čas od času, když jsem to hrál, tak jsem měl pocit, že se ty vojáci nekrejou tak správně, jak by se měli krejit a tak dál. Je tam něco, co tě vyloženě jako otravovalo, nebo si to užívalo? Ne, jako nic mě asi neotravovalo, fakt jsem si to jako hodně užíval. Ještě tady zmiňujou mikromanagement kamery, že furt jako musíš natáčet kameru a to mi nepřijde. To já ani moc nedělám, protože asi jako by to možná bylo lepší v nějakých ohledech, ale já na to prostě já to tak nehraju. A samozřejmě nejlepší je buď mezerníkem se přemysťovat po těch jednotlivých akcích, a nebo si nadefinovat na čísla ty jednotlivé jednotky, že jo? A podle nich a potom přeskakovat jako i přes čísla. Takže když tady Rangerům dám 1, klasika, ještě, to je prostě jako RTS Basics, jo. Tak jsem tady někde měl ještě jeden tank a nějak ho nemůžu. Člověče, kde je? Možná, že by mi ho odpálil, jako je to možný, oni jsou to svině. Jinak, ano, postřehli jste to správně, že to zabírání bodů je podobný jako v Z-ku. Z-ku od Bitmap Brothers. A jestli bychom uvítali, kdyby ta hra byla realističtější. Já si myslím, že takhle je to za mě úplně ideálně nastavený. Pokud by to mělo být realističtější, nebo chcete něco realističtějšího, tak potom jsou tady ty Men of War. Šli mi se udělat po vzoru starých real-time strategií, že jste nashromáždili mraky jednotek a pak to byl čistý masakr? Ne, to nešlo, on je tady limit totiž na jednotky, mám takový dojem, co si to pamatuju dobře. Jednak a tady to opravdu jako není, to není ono tohle, no. Tak. No. Hudbu jsme teď zmínili? Jo, Jeremy Soul. Jeremy Soul? Bavili jsme se o tom. Tak, co strašného, vůbec nevím proč. No.
té takové sebecenzuře, o tom jsme se taky bavili. A jak hodnotíte roli pěchoty při doprovodu obrněné techniky v městském prostředí nebo v méně přehledném terénu? Jako já ty, je pravda, že tady hraju jako nějakým takovým určitým způsobem, který možná vypadá jako, že by sem, že to jde s tím tankem úplně v pohodě. Ale ono je to spíš tak, že je to lepší hrát právě s pěchotou a postupně obsazovat ty body posunovat se. Jenže ono je to pak taky pomalejší. Jo. To je nutný říct, že tahle to hraju asi poměrně rychle, aby to bylo i divácky atraktivní. Tím pádem dělám řadu chyb, ale aspoň se něco děje. Zatímco ta korektní hratelnost by byla pomalejší. No. Tak, z dotazů je to asi vše. Takže pojďme si jenom na závěr říct, že Company of Heroes získala řadu ocenění. Bylo celkem jasný, že bude pokračování. Nejprve teda ale přišly datadisky. Pavel už zmiňoval Opposing Fronts. Ta přinesla dynamický počasí a kampaň za Němce a Brity. A pak vyšlo Tales of Valor, která byla zaměřená na vylepšení multiplayeru. A pak bylo ještě Company of Heroes Online. Všechno to tak nějak vypadalo růžově, prodávalo se to po milionech, jenomže vydavatel THQ náhle zkrachoval a studio Relic v roku 2013 na aukci vydražila Sega za 26 milionů dolarů. No a od té doby jsou Relic pod Segou a asi se jim nedaří úplně špatně. Ale uvidíme, až vyjde ta Company of Heroes 3 a my v tuhletu chvíli už můžeme krásně všechno shrnovat. Budeme hrnout jako radlicí nějakou, když... Tak. Počkej, asi tady jenom tahle jako... Jsem splnil nějaký částečný cíl. Dílčí cíl jsem splnil nejspíš. Znič munici, no, vyda. Nevím, co se stane, nevím, jak to mám udělat. Hodím tam granát, uvidíme, co se stane. Hop. Let's do it. Co se stane? Znič munici, proč si ji můžu vzít? No jo. A je to. A je to. Pobřežní baterie zlikvidovaná. Můžete se přiblížit a pálit dle libosti. Co myslíte, že se stane teď? Já si myslím, že se přiblíží a budou pálit dle libosti. Takže třeba nevystřelej. Německá pobřežní jo, takhle, jakože palte dle libosti. Tak a mně se nechce. Proč? Vlastně, hele, ještě budu animace, nech animace. Jo, jo. To je takový z těch Monty Pythonů, že jo? Jak jsou tam nastoupený ty vojáci a John Cleese na ně řve. Chce se tady snad někomu domů? Já bych šel. Tak běžte! By někdo chtěl jít do kina, co? No, jo, napišel. Tak běžte! Dobře, nebudeme tady tu těžkou chvíli zlehčovat. Artillery support is waiting the get-go. Tak, už to ten pan Němec to říkal. Říkal, ne, stop. Stop, už natáčíte hodinu a 10 minut. Nedělejte, už to pojďme si dát nějaký takový debriefing. Nádherná hra tohle. Že jo. To je tak jako fantastická hra i na dnešní poměry. Po 15 let po vydání, že jestli vás minula, tak do ní běžte. Většina lidí se to pamatuje kvůli tomu multiplayeru, ale i ta kampaň je velmi vydařená. Myslím si, že než přijde ta trojka příští rok, myslím, to bude, tak je to ideální vlastně na to naladit se na tu druhou světovou válku, která je tady provedena způsobem, který možná vypadá, že je takový jako, jak se to říká, takový to gung-ho nebo něco takový, jako hurá do války, jo. No, tak hurá prostě střílet, ale mezi těma misema jsou i takový temnější animace, který vlastně vypůsobí trošku jako z nějaký apokalypsy a od Coppoly a je to vlastně, a to je ta mimochodem linka, kterou rozvinula potom ta dvojka, no, že jo, jako ta byla taková vážnější. A je to hra, která skvěle funguje, skvěle vypadá. Už jsme opravdu v té době, kdy se dělali 3Dčka, který stárnou dobře. A těžko říct, jak bude působit třeba za 50 let, tahle záležitost si bude spustit ještě vůbec na těch kvantových počítačích. Ale je to prostě hra, která řekla toho hodně a stále má co říct. Takže jestli si chcete užít dobrou strategii z druhé světové války, která vlastně jako respektuje tu vojnu, tak tohle je, myslím, dobrá trefa. Plně podepisu, protože i já jako člověk, který strategie moc nehraje, tak jsem v tomhle nechal, myslím si, desítky hodin.
a bylo to hrozně jako příjemný za vzpomínání, protože já jsem to opravdu těch 15 let nezapnul. Já jsem to hrál tehdy a v podstatě jako non-stop. A je to takový, že přesně jak jsem viděl, tak jak to hraješ, tak přicházely takový ty záblesky z toho, jo. Že jo, to se dělalo takhle a tady tohle. A ty animace, viděl, který, jo, ty jo, animace jo. Obdivuješ vlastně do dneška, že jo, jsou tak, jako takový krásný, že jsou takový plynulý, že přechází mezi těma fázema tak dynamicky. Je to opravdu, je to krásná, krásná hra, nádherná. Tak my děkujeme. Je to takový grenade in the hole. Aha, je to jako granát, který si hodil do díry. Jo. Do toho kruhu. Já se tě ještě zeptám, víš, jak se německy řekne válečník? Neodpovídej, protože já ti na to odpovím. V datadisku. Oh. Datadisk, 5minutový segment na konci našeho artefaktu, který se obvykle protáhne na více jak 5 minut. A v něm plníme přání jednomu z vás, našich patronů, kteří sedí v režii, zaplatili si totiž sedačku v režii. A jestli nevíte, o co jde, tak se podívejte na odkaz na Patreon tady pod tímhle tím videem. A tam odsaď nám diktují, co tady máme hrát. Vždycky z toho máme radost. A tentokrát z toho máme dvojitou radost. Aha. Je to taková dvojitá krása. Je to krása. Jo, ještě, že jsem nemusel říct tu radost s těma dvěma. No, protože když má Honza říct dvě za sebou, tak to zní jako kulomet. Ano. Takže to nechcete. to nechcete. A já to zapínám, aby nám tady naběhnul loading. V noci a to všechny překvapíme. Překvapíme. Jestli se to teda vůbec načte. Aha, tak nám to právě spadlo. Výborně. Možná budeme muset něco trošku restartovat. V tuhle tu chvíli máte zajímavou možnost začít hledat počítačové hry z minulých dekád, které v sobě měly 2K v názvu 2K. Schválně, kromě Jardy Petrnouška, kterýho jsme teda nemenovali asi, jakože on si tady tuhle tu hru přeje. Tak, no dobrý. Okay, a to dává smysl docela. To tady dlouho nebylo. Ale jo, to dává smysl. To tady dlouho nebylo. Takže můžete stále hledat, jak se jmenuje, jaká hra měla 2K v názvu v plynulých dekádách. A má to něco společného s tím, jak se německy řekne válečník. Nyní máte již dost indicí na to, abyste zjistili, jakou hru si Jarda Petrnoušek přeje do datadisku. A já se schválně podívám do chatu, kdo z vás s tím přijde jako první. Je to Michal Bukový, pakliže ho někdo nepředběhl, který správně říká, no, ale pozor, já vám to schválně neprozradím, aby jsem vám řekl, co se tady ještě urodilo. Například Kaharin a Honza Zelený, He of Machinky Fame, píše, že je to KKND. Máte pravdu, to by to taky mohlo být. Nicméně, a Tekken, no to je taky dobrý, ne? Drakken, to už není dobrý. A Michal Bukový má stále pravdu, můžeme už prozradit, že to je Krieger, 96-kilová hra, kterou brzy uvidíte, až Honza tady zapojí správně nějaký redukce, který tady máme pro případy, že hrajeme takový obskurnosti, že to ten náš streamovací soft nedává. A jsem taky rád, že tady ten Honza Zelený je. To je prostě člověk, který je člověk musí mít rád. Já nevím, jestli jste hráli, ale to můžeme udělat takovou reklamu, hráli jste Mašinky například. Podívejte se na českou hru Mašinky. To je takový jako love project, projekt lásky. Jezdí v tom mašinky a dělají spoustu zajímavých věcí. Můžete dávat koleje. Já jsem se nedávno s Honzou Zeleným domlouval, že si spolu někde sejdeme a uděláme rozhovor do našeho podcastového seriálu Talk To, který vychází nepravidelně jednou měsíčně, ale někdy třeba taky jednou za 3 měsíce. A zbytek podcastu zabírá Michal Rybka s Jardou Konášem. A s Honzou Zeleným jsme se domlouvali, že bychom to mohli udělat v nějaké železniční výtopně. Že bychom normálně, Honzo, představ si toho, zajeli do výtopny, ano. Sedli si tam s mikrofonem a povídali si o mašinkách. A nebo že bychom to dělali ve vlaku. A to máš jako v podstatě, buď to děláš v Českých dráhách, takže nic neslyšíš, a nebo to děláš v takových těch moderních mašinách, a to zase není ono.
Jak jsme se vůbec dostali od druhé světové války k mašinkám? To by mě řekl. Honza Zelený. Ale taky kvůli tomu, aby v tomhle videu byly zmíněné nějaké vlaky. Tak, já se vracím. Honza je zde. Já jsem zde. A teď se uvidí, jestli jsem to, co jsem vymyslel, jestli to funguje, dobře, anebo ne. Přepínám do studio hry. Nemáme to. Tak zatím to nefunguje, tak já zkusím ještě jednu. Takže já pokračuju ve šlapání vody a interakci s našimi milými diváky. Například Miroslav Jakša se ptá, proč si na datadisk nevyměníte i trička? No protože pak by tady neseděl Trore. To je humor. To je prostě, to je náš humor. My děláme spoustu vtipů, který nejsou nutně pochopený, případně se nelíbí všem, ale jsme s tím smířený. Občas to dokonce vysvětlujeme v komentářích na YouTube, že? Jo, že musíme. My musíme dělat i ty vtipy pro sebe, no. My se tím bavíme. A další... Například Spiro Kurňa Killer, tam jsou dvě L, ale tak KK taky by tam šlo. A... Honzo furt to nic nedělá. No, dneska, to je dobrý, Filip píše, dneska to asi bude Renčkvit. No, není to úplně tak jako nutný, protože bychom mohli zapnout tady tuhle tu věc a ještě namířit kameru. To je potom ještě varianta, samozřejmě. Jak se to zapíná tady? Na té zelené patce. Ale je otázka, jestli to bude něco dělat, protože teďka se nám úplně zbláznil herní počítač. Absurdo televizio! Tak! Nic. Skoro se bojím. Tak to zrestartuji nějak na tvrdo. Jo, já už jsem zrestartoval herní počítač jako komplet. Tak já se podívám ještě. Sám naleze obraz. Hele, signály pořád out of range. Se vrátíme do chatu. Proč nemáte ve studiu vystavenou tu boží malbu alias karikaturu? Ptá se Luboš. Hele, my máme na chodbě tady před studiem přitlučenou na zeď v Paspartě. Těšíte se na Vánoce? Hele, Perun je zase jako tak špatně na tom teď nejsme, aby jsme museli řešit tyhle věci. Jako tady Michal se ptá, nakolik, jako na jakou velikost se ta hra rozbalí k Krieger z 96 kilo. No to se nerozbaluje. To se nerozbaluje. To nerozbaluje, jako dělá nějakou magii z pamětí, bez zesporu. Ale nerozbaluje se. Tak, já hlásím, že nám vůbec nefunguje herní počítač. Jakože úplně chcípnu. Takže Petr Noušek, jo? Pošleme ti e-mailem naše konto bankovní, aby si na ní nahustil nějaký peníze na nový herní počítač. Jo, protože ten je v tuhle chvíli úplně mrtvej. Jakože z něj prostě neleze obraz. Z jakýho abandonváru si to stahoval? A zatím jako vůbec není. To se celý pokazilo v momentě, kdy jsem vyškubnul jsem vyškubnul HDMI kabel a v ten moment to šlo úplně do kytek. Haha. Nic, jo, tak počkej, takže to opravíme. Chci slyšet ty rány teďka. Tak. Vidíte destrukci techniky v přímém přenosu. Já jsem jemnej kluk. Hele. Tohle bylo docela zajímavý. Co je? Protože on přebliknul ten display. Nechci vědět, jak se to tam přepojil, ale ty on fakt ani teď nenaběhne obraz, jo? Ne. Honzo. Co se stalo? Máme problém. Máme velký problém. Naštěstí se tohle stává jenom jednou. Pořád za... Něco se... Ne, pořád nic. A teraz? Pořád nic. Jo, to je docela hezký, že jsme teda odehráli ty Company of Heroes a... Hele, teď? Ne?
Čekej. Pořád nic. Teď? Čekej, já tam, je to HDMIčko, že jo, je? Ne, vůbec se to nechytá. Nevadí. Já zkusím tadyhle přepnout do toho, do hry a restartovat naše grabovací zatížení. No, jasně, to udělej. Ale, pozor. Nic. Ne, ne, tady jsme úplně v pytli. No, dobře. Takže, aby jsme si to vyložili nějakým způsobem, který by byl dostatečně důstojný a nebyli bychom tady za úplný primitivy. Takže my skončíme a půjdeme rozbít držku Jardovi Petrnouškovi. Jo, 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 to si myslím, že adekvátní řešení celého problému. To bych přesně udělal, protože... A nebo mám ještě jeden návrh. Ano. Mě teď jako... baví mě, jak jako se lidi tam dívají a oni sami se baví tím, jak my tady nevíme. A to sice, že uděláme takovou trošku jako divnou věc. Mm-hmm. A pustíme to možná. Možná, pokud to vůbec ne, to už bude. Taky přestalo fungovat. Jsme v pytli, zavíráme krám, končíme, děláme to příště. To je v momentě, kdy... No. Třeba ten monitor tady pořád. Ten tady cvaká. Prosím vás, najděte si na YouTube Krieger. Krieger. A můžete se divit. Nemůžeme to pustit na jiném PC, Spiro, protože tady jiné PC, co? Nemáme. A i kdybychom ho tady měli, tak co? Tak není zapojený do toho našeho setupu. Takže to co? Nejde. Poslední pokus. Teď tady z nějakého neznámého důvodu zavibroval gamepad na stole. No jasně, no, protože ten je zapojený do toho herního počítače. To znamená, počkej. Jo, máme Asus aspoň. Dobře, tak jo. To máme teda první krok, takže když to se pokusím udělat. To nejde vyzkoušet jiné porty. Hele, teď to teda zase vypadlo, ten obraz. Jo, to je v pořádku, jo, je to jako... To máš pod kontrolou. Honza to má pod kontrolou, je to v pohodě. A budíš světlo. No ne? Ne. Není světlo. Ne. Hele, Pentium má teorii, že zkoušíš poblíž toho počítače cvičit se železnou koulí. To je přesně to, co tam dělá teď. To je přesně to, co tady dělám. Dobrý, vy si tam restartujete počítač a v Brně z toho přestali jezdit šaliny. Kolik vás stál ten PC? Bude sbírka přes startovač? No, ne. Vidím, že se lidi baví. Jo. Neuděláte artefakt o Sinclair QL, což je počítač, myslím, o kterém v levelu 314 psal Michal Rybka. Ptá se Luboš. Luboši, nemáme to moc v plánu, nikdy, ale neříkej nikdy, ale když už si zmínil level, nebo já jsem ho zmínil, tak 315 vyšla teď, má takovouhle optimistickou, pozitivní, žlutou titulku a je tam spousta skvělých článků, mimo jiný, my vlastně jsme dělali s Martinem Bachem představení takový. A v dalším levelu, v 316, který vyjde teda někdy v prosinci, myslím, tak bude rozhovor s člověkem, který byl jedním z hlavních v britský Amize, v Commodore Amiga. Chytli jsme ho tady na Bytefestu, on proběhl Bytefest o víkendu a bylo to úplně skvělý teda, jako opravdu jako obvykle, přestože už to nebylo v železničářské budově na Smíchovském nádraží, ale bylo to v Tolcově dvoře, to je někde v Hostivaři v Praze, tak to nestratilo nic ze svojí undergroundové atmosféry a sešla se tam opravdu velká dávka
početný kruh fanoušků 8 bitů a nejrůznějších věcí, o kterých nikdo nikdy nevěděl, že existují. Tam byl třeba kufříkový počítač na testování tiskáren na nějakých LPT portech a s tím, že to bylo z nějaký, to ani nikdo nevěděl, kdy to bylo vyrobený. To bylo prostě nějaký rok 60-70 a dělalo to strašné věci. Honza taky dělá strašné věci. No a byla tam spousta skvělých věcí. Honza Hovora, vývojář, který teď dělá ve virtuální realitě, tak tam nadšeně pochodoval kolem dokola a vykřikoval, že tam jako malý chlapec vyrostl poblíž Tolcova dvora a když, že z něj vytékala močůvka z nějakého důvodu a že když v zimě ta močůvka zmrzla, tak oni po ní potom jezdili na igelitových pytlech. Ne, na taškách ze školy, na baťozích ze školy. Honza něco udělal, jo, tak... No, ale to neznamená, že to bude fungovat. Honza něco udělal, ale... No, navíc nám tady zase zbláznil. No, ale jako teď máme špatnou frekvenci, ale tady máme dobrou frekvenci. No. A teď zkusíme přecvaknout, jo. Please adjust. Hele, to vůbec nevadí, Honzo. To vůbec nevadí. Nevadí. Běž na YouTube. Pusto. Tak. Protože když už jednou je tady ten datadisk, tak to by bylo, aby nebylo. Jo, to vypadá dobře. Tak já ten stroboskop, právě jako všichni, co mají epilepsii, tak odpadli. Já jenom tady zkusím jednu jedinou... Jo, takže mám šlapat vodu ještě. Ne. No tak mám mlčet, nebo co. Pokud byste potřebovali nějakou technickou pomoc ohledně PC, tak Spiro nabízí zdarma svou pomoc. Výborně, děkujeme. Jak nám to teďka vyřeší problém? Dnešní zadisk je v skutku mimořádný, ne. Tak. Výborně, vyřešili jsme problém. Vyřešili jsme problém, ano. Tak, hoď tam hru a studio. Ano, prosím. Přiznaně, je to přiznaně. Z YouTube, to pouštíme z YouTube, ale ono by to jako vypadalo dost podobně, kdyby jsme to hráli u nás ve studiu. A díváte se na Krieger, konečně, hru, která se vešla do 96 kilo a byla to taková demo scéna, bylo to demo, interaktivní demo. Tak navíc je to vlastně vytvořené německou demo scénovou grupou, která se jmenuje, myslím, The Product, nebo tak nějak s dvěma K. Jo, oni na tom měli nějakou úchylku. Jo, a ono dokonce... Ten engine, na kterém to postavili, tak se jmenuje Verzoig. Aha. Tedy jako Verzoig, tak Verzoig, myslím, že Verzoig 3. A je to prostě technologie, na které to postavili. Myslím, že dokonce teďka je buď to open sourceová, nebo pod GPL. A v podstatě celá ta pointa je, že se jim podařilo narvat hru, která má grafiku, řekl bych, o něco lepší třeba než Quake 3, tak se jim podařilo tu hru nadspat do 96 kilobajtů prostoru. Je to procedurálně generovaný? Je tam spousta, nebo takhle, levely ty jsou napevno daný, ale všechny takový ty textury, zvuky, některé modely a tak, ty jsou opravdu generovaný za pomocí nějakého základního algoritmu, který prostě jim dává ty nezbytné propriety, to znamená, že oni jsou schopní prostě naprogramovat nebo zadat nějakou matematickou funkci, která ti, nevím, vykreslí dlaždici a následně ji roznásobí a každý tý dlaždici dá trošku jiný odstín, čímž oni vytvoří texturu, která působí poměrně přirozeným dojmem. V době, kdy to vyšlo, tak tahle ta hra byla neskutečně hardwareově náročná. Bylo to fakt, bylo to peklo to rozjet. A to právě z toho důvodu, že tam vlastně jakoby nebylo nic před, jak to říct, jakoby před připraveného, nebyly tam nějaký prostě jednoduchý modely, které by se natáhly z disku do paměti. Pravděpodobně modely těch zbraní, jo, že jo. Modely zbraní jsou to jediné, co tam je nějak jako komplexnější a pak jsou tam trošku větší nepřátelé, který jsou v podstatě takový jako bossové. Hele, ono se to ohraje teda, jo? Ono je to samozřejmě fenomenální z toho pohledu, že někdo udělal takhle hezky vyhlížející hru na tak malý datový objem a obsah, ale nesmíme zapomínat, že tohle to bylo teda, pocházelo to od demogrupy, která se pohybovala na demoscéně a vlastně samotná ta světla stíny boží. Samotná podstata demoscény byla udělat
udělat dojem na všechny ostatní ano. účastníky demoscény. To znamená trumfnout ty ostatní. Byl to takový jako pro mě vždycky takový trošku jako nepříjemný závod toho, kdo je lepší. Ano, kdo bylo to demonstrace toho skillu. Byla to demonstrace skillu a tohle to jakoby přesně odpovídá tomu, jako podívejte se, oni by to mohli udělat do 2 MB, že jo, nebo jako mohli by se někde ulehčit, ale dokázat svoje mistrovství v kódování na co nejmenší objemu, tak to bylo to, co třeba demoscénu drželo hodně pohromadě. Proč? I z toho důvodu, že ty objemy datový bylo nutné přizpůsobit disketám, nebo velmi slabým přenosovým rychlostem na BBSkách. Takže nešlo vlastně nad tím mávnout rukou. Což zejména dneska v době, kdy hry jako Call of Duty Vanguard zabírají stovky gigabajtů, tak zní vlastně jako zprávy z jiného světa. Je to tak, na druhou stranu díky tomu, že ty nové hry mají 100 GB, tak se v podstatě minimálně teda na konzolích nové generace eliminovaly loadingy, protože ono si to prostě ty předžvejkaný data natáhne hrozně rychle a nemusí se tam nic kompilovat. Ale co je hlavní problém téhletý hry, ono to opravdu po 15-20 minutách začne ne nudit, ale nabažíte se jakoby toho kouzla a takového toho wow momentu, že ty ono se to vešlo do 96 kilo. Jo, super, ale... A dál. Co dál, jo, takže... Je to vlastně je to i roguelike, že jo, tím jak je to procedurálně generovaný, tak je to roguelike, že to po každý to vypadá jinak, ne? Čověče, myslím si, že ne. Myslím si, že ne, že opravdu jenom procedurálně generovaný jsou jakoby ty textury a je tam nějaký matematický model na modely. A myslím si, že to je po každý jako prakticky stejný. Možná se to jako lehce nějak liší vizuálně. Ale víceméně je to zážitek na 15 minut. Ono to po 15 minutách končí tady celý tohleto demo. A i to, že vlastně to nemělo nějaký větší ambice, o tom svědčí to, že tohle to demo vyšlo v roku, myslím, 2004, jestli si to pamatuju dobře. A ačkoliv teda jako zaznamenalo nebo vyvolalo kolem sebe nějaký docela slušný buzz a psalo se o tom hodně, tak vlastně nikdy tam nebyla nějaká ambice z toho vlastně vytvořit nějaký plnohodnotný titul. A mimochodem autoři samotní říkají, že pokud by to měli udělat celý tenhle ten projekt jakoby standardním postupem, tak ty data by měly zhruba 200 až 300 mega. Kdyby to měli dělat stylem jako, já nevím, jako Quake 3. Ale právě díky tomu, že se museli programátoři před sebou navzájem vytáhnout, jak prostě úsporně dokážou psát ten kód, tak to vlastně takhle zkomprimovali. Já vlastně měl ty světla. Ty jsou fakt hrozně hezký, no. A byl to jeden z těch důvodů, proč ta hra byla tehdy tak strašlivě náročná. No tak přestaňme si tady užívat to, jak hraje někdo jiný, někdo cizí, někdo, koho neznáme, i když mu moc děkujeme za to, že jsme jeho video mohli použít tady v našem datadisku a příště si na to dáme už trošku větší pozor, aby jsme opět nebyli out of range, protože to mi neradí. To ne, my jsme rádi v dosahu. Na dostřel jsme rádi. Tak jo. Takže vám moc krát děkujeme, že jste se dodívali až sem i přes závěrečné technické problémy. Na druhou stranu lepší mít technické problémy nakonec než na začátku, že jo? My to stejně potom střihneme, takže pokud jste viděli živák, tak jste viděli něco, co ostatní už neuvidí. To uděláme. My jsme mohli, co? Takový ale bude. Teď už se s váma rozloučíme. Tak. Mějte se krásně. Přejeme vám pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se. Čau.